Takže čau ves lidi, moje jméno je Jinjin, tady tý slečny jméno je Moňa. Tadec. Minule jsme skončili u krásného bugu tady v té stěně zasraný, vole, takže pokračujeme rovnou. A já úplně upřímně musím říct, že mě to pěkně jebe, vole, tady ta hra, je to prostě za trest. To je úplně retardovaný. Tady jsme měli tu Iru, že jo, to vlezla jsem do toho barvačku, kráva. Nazdár. Ježíš, co jí je zase. A co to drželo? No panenku držela, protože říkám, co je. Cože? Jestli z nás někdo dělá prdel. Jako nemám právo, vole, židličky, jo, nebo co? Nemám právo sedět, vole, nebo co? Já mám právo sedět, vole. Nevypadáš vůbec pěkně, holka. Co je? Vypadá trošku posedle, no, taky, ne? Nožince, vole. Budeš se mnou mluvit? I was just heading back to my place to pick some stuff up and thought I saw you following me. So I was like, hey, that looks like Linda. Hi, Linda. Oh my gosh, we should totally play a game or something. Hide and seek, tag, I spy, rock, paper, scissors. It's so boring around here, you know? To bude v pořádku, co? Oh crap, Linda. You look like a hot mess. What the heck have you been up to? Who am I kidding? Same old crazy busybody Linda. Always gotta be checking on everyone, everything, all the time. Kdo kurva seš? A? To byla Mayru? Ne. To je. To vůbec nevypadá zdravě jako ty vole. Ale mluví. She said there's a radio tower in the village nearby. You can climb the ladder to the top and then fall all the way to the... Susie! That's not funny! That's mean! No, we never kill the living. That's probably my other sister. The second one. I know she's crazy, but I don't think she... I see. He's already dead. Ah! Okay, I know, jeez. Sorry. I'm not forgetting the secret of the dead. Any more questions? No, asi ty vole, asi radši ne, kurva. Fine. Let me show you a trick. Jde. Ohohoj. Já nevím, jestli to chci vidět. Ne, no to je nechutný. Všem to je jako. You can use that key to talk to my sister at the mansion. To nevím, jestli chci teda. But I do know for sure, if you enter her room, she'll probably get angry. She'll probably force you to leave. I won't just kill you. I don't know. no thanks. I'll stay here. And Ida stays too. No. I like her. She has something. You wouldn't understand. I'm trapped here guarding this place. But with her, I can go anywhere I want. Do you really even know her? No. You only see what she shows you. I bet you can't even remember her phone number. Ale to vážně nevím, kurva. To nevím ani svoje. No.
She's mine. Vážně. Dobře, tak si ji nech, kurva. Spíme se zapnutýma světlama, je ti to jasný? Já se posledu v noci. She is mine, vole. Výborný. Tak máme sexuálně potrhané ty dýnečky. To je dneska jen. Jo. Díry na kolenách jako prasa. Protože lidi už nepadají, že jo. Ale máme klíček. Klíčan. Takže to vypadá, že tam máme teda... vypadá to, že tam máme tu, že jo. Jak se mu nadává. To byl dobrý bug, byl na chviličku nahoře ten foťák. Že jsou tady dvě ségry, které posedávají ty lidi. Ta zlá ségra, ta posednula toho idiota, jak mu zlomila vás. A ta hodná je tady v Jiře. No. Hodná, hodná, no. Když kdo ví, třeba kdybychom si pamatovali to číslo, tak by ji možná nechala. Co to tam je, kurva? To se mi asi úplně nechce. Ty píčo! Co to je? Co to tady lítá? Fuj! Smrdě! Na tohle je dobrý ten fuťáček, jo. Mají dlouhý jazyky! No mají, no a lítaj, že jo. A máš, to je jenom hlava se s vnitřnostma prostě. Ty píčo, cože? Hlava vnitřnosti. Ty píče. Co je? Kurva, vole, čuráci. Jo. Jsem tady zase 15, ty vole. Nemůžu dát jednoho třeba jenom. Já si je trošku ustupovat. Jo, jsou tam 4 asi. Ale zmizeli. Kde jsou? Co to do prdele bylo? Vypadá, že... Ne, jsou tam furt. Jsou? Jo. To víš, že jo. Tím stromem, no. Čup, ty vole, čupky rychlí. Tři jsou tam. To mě zajímalo, či mě chtějí jako ochromit ty vole kundy, vole, když nemají ruce nic. Držky taky můžou používat, mají dlouhý jazyky. No možná tě udusit s těma jazykama, že ti obmotají ho prostě kolem krku. Nebo těma střevama možná. No. Ale. Jednoho máme dole. Nebo možná dva už. Ne, jednoho. Jednoho. Cípni, kurva, musíme jim vypotit ty žaludky. Kuřetý žaludky. Srdíčka, ty. A pojď. Střevíčka. Ale. Uzený jazyk. Myslím si, že je po nich. No ale máme pořád červený kruh, ty vole, tak já nevím. Tam tak jako zvoní. Tak já nevím, ty vole. Haló? Myslím, že jsem jistý, jestli ten kruh zmizel už. Nevím. A vypadá to v klídku. Teďka snad možná i. Takhle daleko by za náma nešli, že jo? Tady v tom ambulanci jsme se převlíkli, ne? Nebo to jdem úplně jinak? Vypadá to tak. Takže možná jo. Jo, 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 jo. Telefon! Oběšená siska, že jo? Že jo? Siska. To není siska, siska měla jinou barvu. Oblečení, ne? Já budem tady brečet, vole, půl hodiny nebo co, kurva. Zase. To je zase, jak zemřel tam ten píčus, ty vole. No, nebo se budem zase držet za blížko. Nebudem, dobrý. Byla tam zavěšená, ale myslím si, že to byla nějaká ta holčina ještě. To siska nebyla, ne? Nebo jo? Byla, já nevím. Já myslím, že ona měla jiný než to bílé oblečení. Ne? A co je tohle, kurva, vole? Jaký? Šutry. Ježišmarja, ty vole, co to je? Hlava! Hlava lítací.
Tohle je nějaká majská zasraná, ty vole obětní, nevím co. To je tady. No a dáme si loading. Dobré. Puzlíky, ty vole, skurvený. No puzlíky, ty vole, to lidi visející, ty vole. V Medikstanu, je to špatný. Loading, please wait. Divný. Tak a jsme vevnitř, v mauzoleu, ty vole. To vypadá jak mauzoleum, že jo? Nevím, to... Ne, to je ta mansion. To je ten barák. Kde má tu ségru, že jo? Toho ducha. Ten zlej duch. Pepe, nevím, jestli tam chci. No? Co to tady je, vole? Mají tady klouzavý koberce, kurva. No nevím, buď jsme zakopli, nebo mají fakt hodně naleštěný koberce. Ale jako nějak se jí nechce úplně hejbat. To nějak... dostala, nebo jako co, kráva? Nevím, úplně se jí nechce pohybovat. Piči! Nebej se, ty čupko. Tamhle něco bylo, ty vole, vzadu. Vidíš to? Zrcadlo. To jsme možná my, ale... To jsme my, tak podle mě, když se podívám do toho zrcadla, za náma něco bude asi, ty vole. Bo nevím. Já se tam úplně jako dívat nechci. Mě zrcadla nedělají dobře. No. Nicméně nevím, ty vole. Chrastí to kolem nás. No chrastí to kolem nás a úplně, ty vole, do píči. Zvedej se! Čupko. Zvedat. Ty vole, za náma je! Zipiže. Kunda, ty vole. Svině zasraná, vole. Zdraje k dalšímu zrcadlu, rychle, ty vole. Tak by nás chtěla, vole. Ty píčo. Nás zabije, ty vole. Nesmí. Jak se nás drží, ty. Tak baba potíš, ty vole. Aží zrcadlo, pojď. Kunda jedna, vole. A to jí nic nedělá, tyjo. Vůbec nevypadá jako, že bysme jí zraňovali. Píčo. Mám za zádama tohle, tyjo, nějakou kundu a potřebuju hodně rychle zrcadlo. A frdlání tomu nepomůže. No to ne. Hele, velký zrcadlo. Ne? Ne, to asi nebylo, ty vole, nebo... Kurva piča... Uholiča... Rododendron... To je divný, že nás nesráží už, co? Možná, že jsme ji už dostali. Nás nechala bejt. Myslím, že tady by to mohlo jít... Hovno. Mohlo jít líp, jsem chtěl říct. Dobrý! Ne, máslový kotník. Máslový kotník je to. Ty vole, no toho jsem se bál. Hele, kytarka, taky zahrajeme, uklidníme. Píči, co je? Haló? Myslíš, že tady čupka? Pěkně ošklivá, ty vole, sestra. A když ta hodná taky není moc hezčí. Tahá si ze žaludku prostě klíče, ty vole. Ty vole, ale ona je někde blízko, hlavně na dosah foťáku. Lol. Se tady co šoupe, vole. Ty vole, tam po mně něco hodila. Jsme mrtví. Tak. Hledno. Kde pak tě máme? Kde pak ty ptáčku? Ty pičo. Hned za náma. Ale hlavně vůbec nic tam nebylo vidět, že jo? Ne, vůbec není vidět. To je jenom prostě prostřílet to tady, tyhle. Potřeba kulomet nějaký, tyhle, 360 kolem sebe. Hele, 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 hele. Tady. Jo.
Vůbec není vidět, ty vole. Čůza jedna, vole. Ještě, že není tak, ještě, že není moc rychlá, teda, jako, ty vole. Tady! Ne. Kurva piče. Odkaď o píči, ty vole! Pojď, krávo blbá. Musím se malinko přemístit. To je čistě random, jako ty vole, ale tohle. Tak těle. Těžký paranormálek. Co? Ale tohle ti přijde normální? Ne, ale budu se v noci bát. A nebudeš. To má blbou grafiku. A máme savík? A zase fidlání, tahání, vole. Kober, vole, všeho možného. Něco mi říká, tyva, že ona si s náma chce nejenom hrát, ale že jako s náma úplně nebude spolupracovat. Nebo úplně nevím, co jí jako máme chtít, jo, ve chvíli, kdy ta kunda nám zabila kamaráda. Ale? Co to kurva? Víš, jako co mi to přijde? Tady nejsou zrcadla. A prošli jsme zrcadlem, jakoby. Jestli jsme neprošli do toho... Víš, jako jestli jsme neprošli, a navíc to vypadá úplně stejně. Takže jestli jsme neprošli jakoby do nějaký dimenze za zrcadlem, nebo tak něco jako retardovanýho úplně. Prostě Linda svět za zrcadlem, jo? No, nevím, jak se tomu nadává, jako, ale... Čo to bylo to frdlání. Kdyby se to aspoň naučili, viď? Ale fakt to vypadá jak za zrcadlem, jo. To je nějaký... To je nějaký čudný. No hele, teďka jsou prasklí. Co to do prdele je? No, to je hodně velká schýzu. Já to nic nechápu, opravdě. Ale je dobrý, že nemáme nic na zádech. No, to je výhoda. Je otázka na jak dlouho, tyjo. Píča, co tady? Ale, bude jedna z těch krásných sester. Ale počkej, sester. A to je ta červená. Upadá, no. To byla jak ta červená. Upadá. Ty krávo. Tak, tady se omlouvám, tohle mám vyspoilerovaný, tohle už jsem viděl. Já budu mlčet. Ale já to nemám vyspojilo. No, proto říkám, že pštím. Tam lále zase. Já se nebojím. Ty píčo! Máme úplně vybitou baterku, ty vole! A ještě máme ten rychloblesk, to je v pohodě, když tak. Nicméně, zmrd vole, čum jak ty tady vložíš, vole! Vrošku, ty vole! Hajzle jeden. Má ty píčo! Má sknilou nožku! To nemá, rošku má sknilou nožku. Ty vole! Kurva. Před košku! Před košku dá to zhnije mě za chvíli tady z toho, ty jo. A jak vidíš, tamhle se to likviduje. Nemám. Ty píčo, ta nám dala zase. Ona je hrozně rychlá, svině. A vůbec nevypadá, ale ty vado. No víš, to světlo přestává být vidět, jako. Ty vole, jak ty krvavý, ty píčo. No, právě, že ona v tom není pořádně vidět.
Haha, už je to celý krvavý. Pardon. V zrcadle. Tady dole. Jde. Nahoře. Jo. Nevím, kde je. Tam. Nahoře. Ale prasklo zrcadlo. Ah! Šů za jedna, vole. Rozvazená. I když sama nabili zás televize, ty píčo! Jo. Klidu, ženská. Ty jsi byl poslaný u amnézie, já jsem poslal tohle. Když amnézie měla lepší grafiku, když ne o moc. Ale to je, fakt, to je fakt ta baba v červeném. Jenom by mě zajímalo, co jako po nás kurva chce, ty. Hele, dvě holky. To bude... Co? Že na tom obraze tam byl malý holčičky. Hmm. To bude jejich máma. No. Těch dvou holek. Co tady. Nás teď, jedna je posedlá. Jo. Ta a tahle ta, co jsme jí... Jo. Víš? No možná jo, no. To by dávalo smysl. Ale to myslím, že mačnout. No určitě, jasně, pohled, ne, tam se nechci dívat. Nebudu se tam dívat. Odkládám skleničku, abych se nepolil. Nebudu se tam dívat. Nebudu mít lepší můry. Nebudu se dívat. Proč je tady taková tma najednou? Je to temnější. Juhu. Hej. Dámička. Dobře. Jak se usmívá, vole. Co mi to zase pošeptala? Já vím, že teď má asi dvě nový dcerunky, jednu posedlou a... Ona nás uspala, vole. Ona? Vážně. Co, jdeme za zrcadlo oba, vole. No to je nápad. To je nápad. Kurva! Super, vele. Rododendron. Bo. Ah, kurňa. Co to je? Hud? Haló? Jsem svý, jak žížela, to je. V dešti. Hm? No a co teda, my jsme prošli jako zrcadlem? No, spíš nás protáhli zrcadlem a tohle vypadá jako znova ta škola zasraná. To víš, že jo, jsme zpátky ve škole. Matka. Do píči, fuj. Ne, nech nás bej, ty kundo. Co nám to děláš? Fuj. No, tohle je taky pěkná pasáž, ty vole, jak vypadá. No, děkuju pěkně, ty vole. Mělo tady culíky, já se bojím. Kurva. Bujky. Ježiš, ona se tady točí furt kolem nás, kráva, ty vole. Ty dlouhý prsty, ty. No má dlouhý prsty. Strčíme jí dlouhý prsty do prdele, ty vole. Do nosu. No, hele, tady. A prostrčit jí ty prsty její dlouhým nosem až do mozku, krávě. Vydloubnout jí oči. Nic.
To teda vypadala hezčí v těch červených šatech, musím říct. Tohle je fakt fuj. Začalo ti to, ty čupko. Ty červy, jak z ní lezou. Fuj. Co dobrý, jo? Jsi v pohodě. Nech nás bejt, ty vole, fuck. Arej ty krávo. Tak se směj, vole. Fuj. Bá. Červince. Potoky červů, ty vole. Ahoj. A my plavem v červech teďka. Co u nás chce? Jež tam jsou nějaký střeva. Já myslím, že ona prostě nic nechce, ona prostě si jenom tak dělá dobře. No, právě by to. Necháš mě bej, ty čupko, vole, už konečně zasraná. Ošklivá. Děkuju. Rád plavu v červech, tyjo. Blé. Blé. Jsme ale v té škole. No to jsme ve škole, nicméně sloupy připomínají vlasy, ty vole, nebo nějaký hodně silný vlasy. Bo červy, vole, nebo nevím, co to je, poj. Nechycený tady, ty vole. Tam směje, vole, není tak pěkná. Už ne, no. Pěkně ošklivá, ty čupko, vole. Proč nás straší, ty vole. Co si říkám, jestli nebylo posedlý jedno z těch děvčátek, protože ona předtím v tom červeném no. Vypadala jinak. Kde to kurva jsme? LOL. Co se tam směješ, ty kundo? Aj, směje se tam svině jedna, tyjo. Mm. Potvora zasraná, ty vole. Nicméně já si fakt myslím, že prostě ta dáma v tom červeném, co to? To je nějaké divné. Že ta dáma v tom červeném je prostě máma těch dvou posedlej. Ale teď vypadá jinak. Že jako, jak kdyby posedla ta zlejší. Že myslíš, že je posednutá, jo? No, myslím si to. Ségrou. Protože předtím prostě vypadala jinak a dochází nám úplně totálně baterka. Ale jako úplně... To je celý kostince. Páteřička. No. Jak nějaký had zasranej, ty vole. A nebo velibada. Velbribla. Blá. Jo, to dává smysl. Velrybinec. Mají taky dlouhý páteř. Směj kunda, tyjo. Čo? To je nějaká flama. No, a hejbej se. Co to? Nech nás bej, ty vole. Give me money, blah, blah. Money ne, mana. Jo, manu, jo, chtělo. No, chtěla manu. Limbo. Limbo, to jsme jako... No. Ale to je to vypadá úplně jinak. Ale teďka je blízko, no. Tady se vznáší nějaká divná madam. Jsi vůbec hezká, na tož madam. Ampal do piči. Dozadu. Prostě kša. Aha. Co to? Boko. Zubinec. Zubní močinec, tyjo. A vznášející se madam. A chlupatý to boko, tyjo, celkově, nebo co to je? To je nějaký řetězy? No to řetězy jo, ale ty dál, jako jestli jsou to taky řetězy, nebo jestli jsou to chlupy. A jsme nějaký nakažený, fuj. Zemřem. Dostává řetězy, holka. Nemáš. Hej.
Jedna noha. To vypadá hrozně úchylně. Druhá noha. Úplně... No, ty Japonci nesklamali, že jo, ty no. To je vždycky vodník něco takového. Tak. Prostě připoutaná. Hala. Teď ti něco strčit mezi nohy, hle, zmizelo tu oko. Oko není. A jdeme jí sežrat. Chci, že jí to sežere. Padej, vole. Nebo taky ne. Svině. Tyjo, ty nechty. To má dobrý nechtíky, tyjo, kunda. Očiska pěkný. No co je, co nám povíš? Já bych nerada, aby nám něco povídělo, hele. No. Úplně jako, ať táhne někam pryč. To jako jsem přišla, vole, aby se na nás otočila jenom, jo. Jako všechno. A jde, vole. Nebo se jí chce prdět. To kurva jo. Ono jí to sežral? No, a je po ní. To mi vůbec nevadí. Ať třeba chcípne. A to jsme zase v té škole? Jsme zpátky ve škole, no. Proč? Nevím. Siska? Ale tady máš sisku. Co to drží? Živá, zdravá, tyjo. To je jak to dítě z té kolíbky. A jak to bylo to, ne, to bylo nějaký mechanický, nebo jak panenka, nebo tak něco. No ale bylo to takový nějaký. No, nevypadá vůbec normálně, teda siska. To se mi strašně srát. Ty vole, že ona je posednutá taky, ty vole, čupka. Byla pokousaná. Hmm. Co? Ty píčo, ne. Cože? Moje predátora, ta má ve třelce. Bogouda. Ne, červy! Červíky. Oh. Dobrou chuť, ty jo. Ty vole, že ona tady. Co je to tady za poustr? Nějaký had? Tam byl had, že jo, tak ostra, ty jo. Hadredou, vole. Tak konec. Hmm. Ty vole, ale to očko bylo taky s hadem, že jo, jestli jsi všiml. Go to hell with everyone you like, bitch. Nás nemá nikdo rád teďka. Somebody kill me. It is Surge. Skoro vypadá jako, že jí nějak posedla, aby mohla utíct ta dáma v červeném, no něco takového, víš, jako že tam ona zůstala, nebo je ona sama nějaká divná prostě. Co to odvám? Tak Slenderman. No nějaký dušinec na něm, tyjo. Jestli to třeba není tím, že Siska utekla s tím. To vypadá skoro jako kdyby ona viděla ty duchy, nebo tady ty zmrdy. Tak se z nás stala dáma v červeném, očividně. Výtečně. Dobrý, no, tak to jsme měli asi konec, ty vole, vypadá to tak. Nějakým způsobem musím říct, že já jsem z toho docela zmatený, teda jako. Teď zvětším takhle pěkně na závěr. A je to. No, každopádně, tyjo, já do prdele nevím, jaký tam jako měl být
myšlený ten příběh, tyjo. Co oni jako tím mysleli. Jestli to bylo jako, že byla teda mamina těch dvou dcer. Já si myslím, že jo. A následně ta siska byla... Ona byla pokousaná. Byla pokousaná, ale kým? Čím? Co si odnášela? Kdo jí posed? Protože ta sestra, ta zlá, tak ta nikoho neměla. Následně ta hodná, tak ta měla, že jo, tu její kamarádku. My jsme blili prostě červy, to vypadalo spíš jako kdyby ta siska byla ta červená dáma, nebo dáma v červeném a na nás přenesla nějakou, jakoby, nějaký sranec, nebo tady, jakoby, celkově nějaký to prokletí, nebo já nevím co, nebo jestli ona je taková, že má zase sens na ty duchy, že jo, jak šla kolem nich a viděla prostě, co, kdo na kom je a takhle, já sama měla rubý oči, no. Já nevím, hele, lidi, napište nám, když tak, jestli znáte ten příběh, nebo jestli nějakým způsobem máte na to názor. Napište nám určitě do popisku dolů svůj názor na tady to, jak to vidíte. No a můžu říct, že kdybych tady tu hru měl hodnotit, příběh super. Ty jumpscary výborný, ale do píči ta hratelnost, ty vole. To se nedá. To prostě se nedá. Bude to prostříhaný úplně strašným způsobem, protože se to buguje. Baguje se to po každý, když zemřete, prostě, ty vole, tak ta hra je tak nedoladěná, že prostě skoro po každý, když zemřete, tak to limbo se mrdne, takže se musí, jelikož se to automaticky restart, teda ukládá, tak se to musí prostě... V tom limbu se to ukládá. Tak prostě. Se to prostě musí hrát celá ta kapitola odznova, takže odznova, jak idioti, ty vole, prostě. Každopádně, když jsme s tím začali, tak jsme to chtěli dojet. Povedlo se, takže já jsem rád, že to je za náma a budu se těšit na nějakou další. Snad normálnější. A doufám, že se vám tadyhle ta série líbila. Každopádně určitě nastavte si odběr, polajkujte videjko, nastavte si odběr na kanál samozřejmě. Ať můžete vidět další hororovky nebo nějaký jiný hry, který s Moňou budem točit. Určitě se podívejte, máme tam Amnézii už spolu. A zatím se budeme těšit. Mějte se parádně a čau. Arec.